Já vám všem přeju dobré dopoledne. Abych se přiznal, tak nemám absolutně ponětí o tom, co ode mě očekáváte. Ani nemám ponětí o tom, co organizátoři očekávají. A tak jsem se podstatně rozhodl zbořit všechna očekávání a nedávám vám vůbec žádný. Já si vzpomínám na jeden můj krásný čas, kdy přišel jeden řečník na podium a půl hodiny mlčel. Nevím, že byste dělali vy, kdybych takhle jako v klidku sedl na stůl a koukal na vás, co se taky možná od někoho z vás lidma ne, jak byste to třeba dlouho vydrželi. Přitom si myslím, že některé věci, pokud se dají sdělit beze slov, tak jsou častokrát ty nejlepší. Já jsem začínal na této vysoké škole tu vedle restaurantu před 30 lety a věřte mi, že jsem možná si někdy trošku dál už starý pes, ale ono možná, já si tak nepřipadám, že mám pět mladých lidí. A jsem rád, že mám a snažím se prostě vychovávat mou generaci k tomu, aby se dokázala, protože nejkrát před těma 30 lety to byla taková vášně doma, že to pokud komunismu jsme smrnuty, ale přitom den mě od začátku v mý duši jednoduše byla taková velká síla začít něco unikátní. No, já si pamatuju, ve 12 let si to představte. Jsem přišel za paní Štorkou na občanskou budu. A říkám, paní Štorko, proč já vlastně nevím tady tu zemi vlastním továru? Mohla takový do očů, že jo? Co se to řekl? Době, kdy jste všude vládnu na ním a vlávali vají, že jo? A ty měli zadky na to, aby dokázali. Mimochodem, pojďme si udělat na začátek jednu důležitou věc. Mám teď jako turnaj jezdím po městech českých i slovenských. A každé město je trošičku jináč. Já vždycky škoukám na publiku, tak vím, že každý z vás jste některý peniací. A já si vždycky dělám s publikem takovou dohodu. Představte si, že nula je spisovný slovu. A to jde. Nepodáš to. A desítka, vy takovýte slovní, kdy během několika slov dokládáme tím, co plně všechno třeba. A na vádne, to funguje dobře, že jo. Na rodiče to funguje dobře na spolužávání. Když se budete pár spisovný slov a víte, že je stará. Takže nula desít. Tady slovní, byste si, když se budeme bavit dneska o vztaz, byste si ode mě přál. To je vás to vysvětlá, já jsem to nezapýtal, ale jeden je málo. Tak to pojďme zkusit ještě jednou. Já vám klidně dám jedničku. Jednička je asi taková. Dobrý den, dámy a pánové, a pojďme si to s tom pomohem dělat o vztaz. Ne, to je za dále. Takže tady byste si přáli. Deset, to vůbec nevíte, do čeho. Protože on mě všichni svých tisů se slušťáte, že odcíli nejde do mě, pane profesore, jak ty se měl vyprávač, mě chcete do toho, ale že tom v životě žijeme jiný život, že jo, žijeme život, že chceme věci vyjadřovat rychle, jasně, srozumitelně a potom to celý je, aspoň asi myslím, jsem tady před 30 let, nebo před 50 let, já jsem to pamatoval, když jsem tady před 30 let začínal, ale vůbec jsem měl mnohem víc vlastů, to je ten mě. Nevím, já jsem to vyhrávám. Ale některé ženy říkají, že mám sexy a mám díky tomu světlu na výběr. Já vlastně mám sexy. Vy si z toho děláš, že máme 3-4 hodiny, nebojte si, já vlastně nemůžu šulit, když tak to tam táhnem a Marek to když mu počká, nebo když tak vidíme, jak to zapadl. A takže já jsem si tady, když to takhle jako bylo celý, tak jsem si dával životní slib. A ten jsem si poprvé dal 17 letech. A řekl jsem si, že přesně jsem věděl, jakýho člověka v bolnici. A my si dneska chceme povídat o tom, jak může vliv partnera ovlivnit náš vztah k úspěchu. A teď mi dá vědět, jak byliš první pozor. Povězte mi upřímně, to z vás jste vejít v životě úspěšný. Hands up. Kdo mi osvětlí, kde se bojí? Teď, když se bavím o sexuálním barometru, to je úžasný, že? Na přednáškách o partnerovi se bavíme o sexu. Ale to chce, protože většina lidí se chce vědět a působit. Takže si dokážete dostat, jaký slovní výraz se tam používají. Ale na Českou ráno jsou pohledu, tady není nikdo z nějaké povise, ale jste vám všel 18, takže můžeme používat různý slovo. Ale jak to řeknu, nedokážete si představit, když tam se jdu partner s partnerkou. A teď si mají do pracovních materiálů zapisovat sexuální barometr. Takže on tam má jedničku, že jo, teď to tam prostě píše, aby náhodou ona si nevšimla, že on si pořád nezapytal. Ale to patří do života. Takže já jsem se 17 let přesně řekl, přesně jsem věděl, jakýho člověka chci. Věděl jsem, kudy to na mě přišlo, nevím, ale věděl jsem, koho vedle sebe chci mít.
A teď poslouchejte. Víte, co se mi přímo teď stalo? No kdo jste? Je vás tady 200, já si to nezblázím, já jsem zvyklý na všechno. Víte, co se mi přímo teď stalo? Řekněte mi to někdo. Prosím. Já to tušil, že budete aktivní. Tak zkuste jeden za všechny. Se to, co jsem chtěl. Ne. Stalo se mi přesně to, co jsem nechtěl. A víte, s kým jsem se ocit ve svým prvním stavu? Co to bude? Se svojí matkou. Protože když budete vědět, kdo to je tu duchovou zákonitost, tak nikdy neskončíte v posraných vztazích, jako jsem skončil já. Nikdy neskončíte. A znova, kdo chcete být, co tady jste malý, chcete být životě úspěšné. A já myslím, ten blbý úspěch, o kterém se všude píše, protože to je stále bullshit, to není úspěch, který potřebuje, protože já znám spousta lidí, který mají miliardu. A co nadepná? Mám spousta lidí, kteří mají super životní úspěch, jsou ruiny a prostě a svonžení a antidepresy. Takže mi přišel vůbec jeden plán, nebudu jmenovat, který byl významné banky. A jeho život prská. Že to má miliardu, musí zaplatit, co chtěl, ale přitom nevěděl, co vůbec má se svým životem dělat. Že úspěch je musíme definovat trošku jiným, ale vás to takhle ličku naučil. Takže já jsem vlastně z života skončil s někým, s kým jsem nechtěl. Tady si pamatujte, že život tak, jak ho dneska vidíte, je super v tom, že si můžeme stanovit konkrétně. Spousta takových věcí a prostě tady kolučníkový otázky, co kdo v životě chce, to máte všechno za sebou, všichni si to píšete, je nám spousta úplně unikátů řešení si musíte, protože své cíle, že jo, musíš si dělat číst každý den, musíš si je vizualizovat, víte, co mám povědět. To je klučen. Víte proč? Protože jsou silnější věci na světě, než lidské chtění. Protože jsou silnější věci na světě, než to, že já se přece vzru, že něco udělám. Aspoň v mém životě to tak bylo. Pokud to se tak nebude, tak je to super, ale v mém životě to tak bylo. Já jsem všechno toto ve svých 23 letech měl napsaný. A 20 let se mi to nepodařilo dosáhnout. Podívejte se na mě upřímně, myslíte si, že jsem debil, že jsem flbej, že se to málo snaží, že jsem nosil nějaký vedlo, který se nedokázal postavit? Ne. Koupil jsem si svojí firmu v roce 1991. V roce 1994 ta firma padla a zůstal jen docela 2 miliony dluhů. Mám to pomoct, že to bylo. Kde? Tady se málo snažil? Ne. A já vám dneska chci ukázat jednu důležitou věc, kterou již pochopíte. Tak pochopíte všechno ostatní, co budete pražovat sebou. Čili, a ona do 3/4 hodiny. Poslouchejte. Chci vás dneska vyzvat také tady jste, a to jste si udělali, kdo vás cítíte, že vám mluvím z duše. Slib číslo 1, který mě zachránil teď, jak se říká. To znamená, že si slíbíte, tak jak tady dneska jste, nebo dneska večer, až půjdete domů, že co si teď zopět hluboko, že toho dosáhneme, i kdyby trest na koze jezdil a kdyby já nevím, co se dělo, takže to prostě dokážeme. Jestli z vás někdo z té hry, může to mi dát klidu na to. Nedělejte to pro mě, tedy pro sebe. Protože to je to, co mě v roce 94 zachránilo život. Že jsem si slíbil, že dokud nezískám to, co chci v životě získat, tak se nestává. To je pro mě důležitý slib. Ale bych mluvil o moc. Jste neslyšel otázku? Otázka zní hlasně jednoduše, že co si přece vzu, tak to zní česky, že získá. A že dokud to nebudu mít, tak se nevzdám. To je první výzva, kterou vám chci dát do života, protože my všichni pocházíme z různých částí života, prosím. Prosím? Musíš prosit, máte v letech, Ano. Ne, to bylo pan Vrátky, jako 90, na obecní téhle. To by bylo. A já jen to, co vám chci říct, je ta věc, že my všichni máme svoje cíle a máme úžasné cíle, ale jsou silnější síly, než to mi já vám ukážu aspoň trošku, ne, 3/4 hodiny, aby jsme to všechno postihali. Poněvadž mnozí z nás, jak se ukazuje, když dosáhnu určitého věku,
tak jenom zhruba 4% z nás to skutečně mají. A co povím, že prostě nepochopili jsme zákony života, nepochopili jsme, jak si zvolit jeho partnera, jak si vybrat svou práci, jak manažovat svoje peníze a jak získávat svoje zdraví tak, aby z nás 50. 60. nebyly hodnotící trosky. A ukazuje se, že náš národ je na tom tak, že 70% z nás je pod průměrnou mzdou, 50% z nás se rozvede. Čili je důležitý tyto zákonitosti znát. Za všecko totiž může tady ta vaše návrh. Ono se všude různě přemýlá. Ale to jenom mašinka, když jsme sem přišli na tento svět, tak už od 42. druhého neodpočetí se vyrábala první neuronovou linku a začal se velice intenzivně programovat. Čili každý z nás, jak jsme byli doma, jak nás maminka s tatínkem vychovalo, tak se tento mašinka nastavila a jde s námi potom dál do života. Takže my si můžeme přát spousta věcí, které chceme. A přesto se nám to v životě nemusí podařit, pokud neovládneme zákony naší mysli. Čili to, co chci, abyste věděli, je, že náš mozek nám dává instrukce na to, jak si našeho partnera vybíráme. A teď my si udělat malý test. A když se můžete vyučit první řady, je trochu ostrý, nemáte tady nahoru funkční, funguje ten mikrofon? Funguje to nikoli. Raz, dva, tři, ten už má pán moderátor, ne? Jste mi to tak silný, že mi dokážu nevím, co je pán moderátor, ten žuval ten těch kapláty, tak jo. Měli jsme mi věc, jak vám mozek dává na jednu, tak nevím, známá žena. Že by to mohla být vlastně partner, to? Můžete to zesílit, ten mikrofon má se tam. Na čem je ten mozek pracovat? Srdlika? Srdlika, kde máme svůj srdlika? Na kterém je vzadu? Vzadu. A dál? Tak se nečasová vodketu dolů. Vodketu dolů. A dál? A pak ještě úplně. A ještě úplně. Jsme dámy, když jste řekli tady, kdybyste mi řekla, jak vám dá mozek najevo, že ten chlap, který se tam někde vyskytne, je třeba zrovna vhodný pro vás. Takže určitě se by všechno dělat, jak působí na tu společnost, jak působí na mě, vlastně jeho projevy. Takže a ucho a oči. Ucho a oči. A dál? Pak možná bůhny, jak hodně bůhny. Teď si zkuste položit úplně velkou otázku. Na základě čeho to je, že se takhle cítíme? Že jo, my víme, že tady v té Moskově nesmíme velice unikátní stroj a já jsem za těch posledních roky práce s lidma objevil velice zajímavou zákonitost, která mě přesvědčila o tom, že všechno tato jsem si odneslenoval a jak funguje můj mozek při výběr biznesu, při výběr partnerky, při výběr investiky, pohled na mé zdraví, se děje podle přesných dátů. Pojďme se hnedka ve vztazích a ne biznesu, pak vám ukážu, jak ten zákon funguje. A mám to zhruba asi 120 000 existujících důkazů, které jsme vyndali za dobu těch posledních 10 let z lidských hlav. Takže podle čeho si vybíráme, to znamená, že když nám máme vedačte vlných takých, a se jim člověk, že to bylo super, okay. To by stálo tak to šlo. A hej, to bylo mi, to je krása, stálo na mě, tak jako to má dobrý, ten říkal, ale páj, člověk, to je super. Bylo ok. Tak jsem mu věděl, nechci ten. Takže ta zákonitost vypadá takto, ok, yes. Čili když vemu, vy nosíte ve své vlastní hlavě, to znamená to, co jste viděli k vám, že tohle funguje, jak se sobě chovali, jak se chovali vle lásku, nebo jak se neprojevovali lásku. A to všechno mám takhle hezky z týho a vaší hlavy čtyři dva. A z toho náhodně vyberu mi 90%. Tak to přesně bude ten váš partner, který ho hledáte, mít ve své vlastní hlavě. Čili platí úplně jednoduchá zákonitost, že já si vždycky budu k sobě tahat lidi, kteří jsou podobní mojí mamince, mému tatínkovi, mému bratrovi a tím zážitkům, které jsem s ním prožil. To z toho vyplývá. Vyplývá z toho, pokud se vám nebude ve vztazí trafit.
Bude to mít partner, který vás budou blokovat vůči vašemu životnímu úspěchu a tomu, co jste si přece vzali. Ale budete vědět to, že cesta nevede v tom, že si budete hledat další, protože váš mozek vám tak bude vrnit úplně stejně, akorát je tam malinký rozdíl. A holkám, co se dařeme, tak můžete ztrácat, ale zase to bude ten samý yoga, který byl. Tato zákonitost je neměná. Jak se to projeví v praxi, když mi přijde prostě dvojice, řekněme 40, 45, 50, tak křiče, že on nebyl, tady byl nic všechno a bylo to už nějak pokračovat dál. Pak se podíváme na to, co zažívali s maminkou, s tatínkem a musíme srovnat v hlavě emoční zápisy, které na té době řekl. Naštěstí se to dá udělat, koho z vás to zajímá, tak se podívejte a odškole na CZ emoční domnice a dozvíte se, jak se dají vzorečky z maty vymazávat pryč. Čili já potřebuju v této krátké, časným po krátkém čase okamžiku vás naučit, že život může být vykrutý v tom, že se nám nedaří ve vztazí si najít člověka, kterého potřebujeme, ale že je cesta ten. Proto jsem zvolil takzvané čtyři oblasti života. To je lehce pochopitelné. A vy si teď na této, na tomto semináři, musíte dělat svůj osobní životní test. A musíte si pak dělat celý kus života. Když budete chodit životem a budete chtít se podívat, jak na tom jste, tak uděláte velice jednoduchý čtyři test. To znamená čtyři oblasti práce, klidní ze zdraví vztahy. A stupnice 0 a 10. Jak to jste? 0 je nejhorší, 10 je krásný. A to už vám šlo, že jo, tady na mě motivovali ohledy s hostárem. A teď úkol bude ten, že se podíváte do oblasti své práce a řeknete si, jak se v té oblasti cítím, že jo. Čili vaše práce teďka je škola, možná někdo máte už nějakou brigádu, nebo byli někam do práce, tak si řeknete, jak se cítím v oblasti práce 0 a 10. Lidi si to můžete teď hned zkusit. Práce, zdraví, vztahy, peníze. Když se podíváte, jak se cítíte ve zdraví, mluvíte se, tak se tam cítíte. Vztahy, jak se cítíte v oblasti ke své partnerce, pokud nějakou máte. Co se vám vaše hlava rychle řekne? No a co prachy, že? Tak se cítíte v tu peněz. Tak důležitá věc pro život. A úkolem je, abyste se cítili nad 7,5. Neutvář. Od rána do večera. Každé z těch 4 kvadrantů. Od rána do večera. No a pokud se vám toto nepodaří, a myslím, že jsem dost tady ten, abych si mohl dovolit 20, tak to se nemá tady nedokázal, ale myslím, že ve svým věku a slušenost má to můžu říct, tak vám tam nebudu rád, nalezte do těch stavů. Že budete produkovat lej, budete produkovat bolest, budete produkovat nepochopení. A nedej bože, pokud tam přijdou děti, víte, co dělají děti? První, co udělají, stáhnou obsah vaší hlavy, dám loupem do svým vlastní hlavy. Takže budete plodit defekty, které jsou vás. Tak se. A nejdřív, co jsou zkušenosti, se ukazuje, že těma nutky by dětko jsi natáhnout. Obtah má takže toto je pro vás, pro všechny úžasná zpráva. Takže když pochopíte, co vám říkám, tak od vás bude začínat nový rok, protože nejdřív, než lezete do vztahu, opravíte sebe. Takže to je váš celoživotní věřák. Tudy běžte a budete se cítit životě dobře, a budete mít šanci pracovat na těch čtyřech oblastech. Takže smysl číslo 2. Dokud si nespravím 4 oblasti, budu na sobě pracovat. Jak vám slad, tam je pane, když máme ve všech těch 8 a víc. A mám 9 a více všech 4 za poslední 20 let práce na sobě. Myslím, že další těch prvních 15 let to bylo hrůza, protože jsem projektualizace mé banky, která mě chtěla. Nechtěl dítě, že už v těle máme, jsem v podstatě byl podkletej a nevedl jsem, já jsem trávdu, tak jsem jim způsobem jakoby nepokazil, ale než se mi nevedl. A poslední 5 let toho, co ze své hlavy jsem vyndal za nepořádek, tak se mi připadal, ty ty oblasti začne postupně zhrat. Takže dneska, když se nám jenom máme, to není. Tak si dívo z toho, že by byl genius, nebo že by byl nějaký super člověk, nejsem. Jsem prostě lůze, který díky tomu, že předělal obsah celý hlavy, tak se mu začalo dařit a to můžete každý to dělat. Každý z vás, ať se v životě vyskutujete kdekoliv, si můžete ze svých života udělat rád. Když vás naučím jednu takovou jednoduchou čpou věc, abyste věděli, že vztahy není žádná metafyzika, že to není nic náhodného, jenom už víme, že když to budeme podařit vztahu cítit dobře, tak to nám bude dařit oblasti partnerské kompatibility.
Co je toto? Toto je takzvaná objednávka partnera. Slouží k tomu, abyste si dokázali říct, koho ve svém životě chcete. Když jsem skončil ve svém prvním stavu, tak jsem absolutně nechápal, co tam dělám. Můj mozek mě ošidil a řekl mi, že to tak je, že to tak je správně, že to tak je dobře, protože moje maminka s tatíkem si to moc a moc přáli a já jsem byl poslušnej synek. Ta objednávka se dělá tak, že si napíšete vlastnosti partnerky, kterou chcete. Jenom vždycky prosím, nepíšte tam, jak mi tuhle na přednáškách, jak tam napsala Paris. Prostě pánová nepotkáte. Takže si vypíšete 10 dobrých vlastností, které byste chtěli, aby vaše nová partnerka nebo partner měl. A rozdělíte si to do těch našich 4 oblastí, tak abyste v těchto oblastech viděli, kam daná vlastnost patří. Domácí cvičení, které si můžete udělat, když se to stoťte, je to prostě veřejná věc na dobu, abyste viděli jak. A co se děje nyní se děje, že vlastně ty oblasti, tak jak ty vidíte, začneme zhrukovat do určitých věd, ze kterých si budeme schopni udělat takové promítací film. Čili v podstatě se zhruknete tyhle z ty oblasti do domě. A kdyby to třeba mohlo vypadat, nevědě své. A ten kanál sportu mě nepoužít a tečuje jako své těle. Je úspěšná, finančně zajištěná a má ostatní prvnok. A ta objednávka vznikla od jedné ženy, mojí asi 27 let, která přišla tím nejpad FBA, které mě žádali být, takže ji nikam nepouští. A ona ráda cvičila na fitness, takže chodila do fitness, že už cvičila, musela přesně chodit zpět, ona by nedostala to slovo do školy. A když začala chodit a poučil, tak přišla s tím, že říkala, víš co, a ona byla hezká holka. Tak říkala, co já mám dělat, že v tom fitku furt ty chlapy za mnou lesou, mám dlouhá, tak mě chce někam vodnit a říkám, napiš se tady tu objednávku, protože pak budeš šťastný lidé. A když ti nějaký je udali, tady objednávku, přečteš se ty vlastnosti. Poslední vyndala, že musí ke splněvat tady, takže se tím troubou nemusí zadejmat. Víte, co je krásný. Že dneska je to na to asi už je to zpátky. A přesně to je člověk a která si té objednávce, jste si popadala. Já jsem to dělal vždycky tak, fungovalo mi to hodně. A proto to každému doporučuju, že to je věc, kterou vy si takhle přesně do svého mozku doložíte. To znamená, že vlastně, když první partner, která ze sportu je nekouří a pečuje o své tělo, tak si v podstatě bez své představivosti představíte, že ten člověk v podstatě už někde na vás čeká, že někde existuje. A zkusíte si to ve své představivosti představit. Mám s tím úžasný úspěch. Nefungovalo mi to pouze u jednoho klienta, což byl kluk, který den nějak nebyl úplně a byl mírně tělesně postižený a nevěřil tolik sám sebe, že by přes ten svůj defekt, který měl, najde ženu a nedobíral mi kouči. Čili znamená to, že ve své hlavě si zanechal zápisy, že je triku a debil a že o něj nikdo nebude mít zájem. Jediný, který mu to nefungoval. Jinak všichni lidé získali toho, si tohoto objednávkou k sobě. Nechci říkat přidáhli, ale získal, to je přesně číslo. Čili toto je jednoduchá pomůcka, která vám může pomoct, abyste neskončili ve vztahu s někým, koho ve finále v podstatě vůbec nechce. Nezbývá nám dneska tolik času, proto se podíváme ke slibu číslo 3. Nikdy se nevzdám. Toto je věta, která mě zachránila život, která mě přivedla k tomu, že jsem byl schopný opustit zlatý tůl amerických korporací a vydat se a svobodnou cestu podnikání před 13 lety. A toto je věta, která mi pomohla, když se nedařilo a bylo to opravdu velice nepříjemné, díky tomu, že v té hlavě jsem měl vzorečky a programy od maminky, která si netrvala, věci dělala, že promáhl. Čili tento svět, který vám chtěl i dneska říct, abyste si ho zapsali v svým deníčku a řekli jste si, hele, jsem malý člověk a jedno, kolik vám je let, to je úplně jedno, ale dokud nezískám ve svém životě to, co chci, tak se jen stav. A já bych byl rád, abyste si někteří ten svět dokázali udělat i dneska tady na tomto místě. Poněvadž možný je všecko. Já vám můžu říct, že jsem zažil ve svém životě nížiny, kde byly prostě dluhy a průšvihy a nepříjemnosti s finančním úřadem a s celnicema a nevíce tenka. Žalovali na mě, a jenom na policie, nic špatného, na tom se nás nedělal. Upad, tak jsem si nikdy nevzal.
ale zvládne to. Lidé viděli, lidé více všecko. Až do výši, kde v podstatě jsem žil mezi miliardářem a v dolarech a užíval jsem se divokami skutečnými douštěmi. Tak já vám můžu jasně říct, že když jsou nepříjemné chvíle v životě, ta oběva vždycky postaváno, když jenom nezískám, že nejde na sobci, tak se nevstá. Tak mi pověste, chcete si ten sli udělat dneska týdně a když mu nezískáte oběva, protože se budete chtít, to znamená skvělýho vata, protože svůj biznis, práci, rozhod, co vás tam má. Dokud nezrealizujete svůj talent, abyste řekli, že to věče, já na tom světě jsem velkou a můžu dělat to, co jenom chci. A nezískáte dostatek peněz, se nevzáte. A co? Chcete si to nevím, jste pořád. Prvněte mi důvku, nebojte se koho zvednout. Je to váš život, je to váš vlastní svět, který byl prešný. Tak mohli by si tak, nestýbili se to mě a sobě. Na závěr toho všeho vám řeknu možná pár jednoduchých věcí. Život je stěla věc. Má mnohem hlubší význam, než jak nám naše současná společnost předkládá. Ale současně nás mnohem lepší, jak být úspěšný. Jak si těch těho kvadrantech udělal v pořádek, jak žít tak, aby když budete mít ten život za sebou, jste si takhle hezky poplácali a řekli jste si, kámo, bylo to super, bylo to skvělý, dokázal jsem toho hodně. A ne, že budete ležet na smrtelný posteli a řekli si, ano, jsem ho vlastně chtěl, ale. Na závěr, kde byl týden příklad. Stal se kdysi americkému kongresu, kdy tehdejší americký prezident pozval na jeviště jednoho člověka a řekl, dovolte mi, abych vám představil osobu, která může za veškeré pluskvě, který dneska vidíte. Hádejte, koho na to jeviště pozval. Sebe. Už tam byl. Pesměta. Pozval tam svoji plate. A já do dneška říkám, že bych sobě každému z vás přál, abyste ve svém životě našli člověka, kterému budete moct na závěr svého života toto říct. Abyste dokázali říct, dík, že jsi vedle mě byl. Dík, že jsem tě našel, protože jsi mi pomohl žít život, který jsem si vždycky přál. To vám přeju z celého srdce, protože to fakt vždycky stojí za mě. Takže mám palce a mějte se skvěle, na kterém. Než jsme ještě úplně ukačené, tak tady ty drobné neoficiální krávky vám ukážu. Jste viděli farejny knížky, které vám budou pomoct ve studiu. Další dokonce je knížka, která řeší, jak si rozpojit hordel, vy jste vlastně v hlavě, který pár mi zlovala. Opatrický manuál je víc pomůcek a nástrojů, které jste, jestli se mohli tak malý mod, no a poslední vyk vás, pokud jste v Praze, tak kde máme 10.11. Mám pravěčné semináře nebo turné. Vy, co nejste, tak se všechno bude přenášet streamem do počítačů přes YouTube, takže jste srdečně vání. Takže tak se od vás to vidí na víra. Pane Kladá, já bych vám moc poděkoval, že jsem vlastně byl jeden způsob, jak tohle jako je nějaký interaktivní. A jenom z toho týdečí předáždí, kdy teda jsem právě to, kde jsem začal nějaký příliš pozdě, teď je spoustu prostoru pro dotazy. Když si budete tak vlastně víc, že byste zapověděl, protože tady jsme byli, takže myslím si, že není mě, ale určitě i vás tam byly nějaké dotazy. Pak oni se vypnou jistý těm, to je běžný, ale pojď se zeptat, až ty ostatní byly na druhý špok otázku. Jako složitou, který nikdo nedokázal do toho samotného. Tak to tady z vás takový jako ty. Prostě hledáte odpovědi a nenacházíte. Řekněte. Ale rychle. Já mám poznal tu partnerku, kterou jste jednou partnerá. Jak poznal, že ta partnerka, ze kterou jsem, není ta pravá? Jsou dvě metody na to. Ta první je takzvaná metoda sexuálního barometru, čili když je po souloži, tak se vyhodnou, že to je 0,10. 0 je nejhorší soulož, kterou jste kdy měl. Desítka nejkrásnější. Nebo jste pod 7,5, tak jste za horizontem a jdete druhý. A druhá metoda je, položte si otázku, jestli vám ta žena, ze kterou jste, stojí za... Pokud nestojí, vypadně nevím. Jestli mi stojí za to. No velice jednoduše, když my dva budeme spolu ve vztahu,
Tak já se vás zeptám, stojí za to, aby jsme vůbec spolu v tom stavu pokračovali dál? A stejně tak, povíte, tu otázku položíte vy mě. Pokud je tam jedno ne, tak ten vztah je dlouhodobě nesnečitelný. Já vám budu muset to ten mikrofon. To má zkus nerovnivých kategorií, tahle vláska. No nebojte se, řekni to byla půl, ty mě vyndejte ty nejtěžší otázky, já se ničeho nebojím. To by nám odpovídalo z jeho života všechny svoje plusy, ale jim se nestydli. No tak určitě, jako vy, to zajištění do budoucna, to přitečně vás spoustu věcí, které ten vztah tvoří. Tak zajištění do budoucna přece nebude ve vztahu jenom, protože vás někdo zajistí. No to ne, ale když to zase bude naopak, tak... Já doufám, že bych to zajišťovat já, nebo jak myslíte. Takže vztah nefunguje na pol, že si krém za feminismu opřeba. No to ne, ale jeden z těch aspektů, když jim aspektů bude hodně špatně. To není ani jeden aspekt. Prostě požívám doma a tady ty rančky není aspekt prostě. To vás doma možná... No a co je tady ten aspekt prostě? No to, jak se s tím partnerem cítím. Máte partnera z nebe vztahu. Ano. A jak se s tím člověkem cítíte? Ano. No 0 a 10. 7. 7. Sexuální barometr. 0 a 10. 10? Takže sex super, takže pochádě si můžete... Kusíte ještě 10. Neberte si víc osobně, to se ještě říkal, už to nepřehání. Takže když si to dobře zatýcháte v podstatě, že jo? Byl to super sex, prostě jedno vám to utrhává hlavu. A tak to máme další následky někde, kde to nefunguje. No protože tam se dvíka, že jo? Takže někde to nefunguje. Vy tam byla devítka, řekl, dobrý šup, dobrý všechno zajišťuje. Pokračujeme dál, hůra vám, jim spovídit, že jo? Třeba sociální jako rozdělení světu. No, vidíte. Takže tam je nějaká sociální indiference. Kdyby mohl třeba prozkoumat, jestli je opravitelná nebo neopravitelná. Pokud bude opravitelná, super. Pokud bude neopravitelná, tak jste v nekomfortabilním stavu a ten sex má tam takhle prostě skandální. Thank you. Ano. Ještě máte někdo nějakou... V každém případě děkuju za tu odvahu. Mě pokoušu vám. Ale teď ten mikrofon jsou hluchý. Když bude opravitelná, tak jak dlouho jakoby, čekám na to opravdu? Dobrý, vám stojí za to a nekosne vám sexuální hormet. Nehle, kam nic složitýho. Jsou velmi řáky vztahu. Jak se mě cítím, 0 a 10, tak je to na 7 celých je super. Sexuální hormet, jak to tom vztahu? Napíchal jsem si po celé době prostě 0 a 10, jak je to po 7 celých 5, tak je to známka se vztahový nekombat. Nehledě tam nic jiného. A my, když nejsme schopni odejít, tak je to jenom proto, že jsme zbavili si. A když jsme schopni přijít a říkali, sorry, je to prostě s tobou už nebaví, ale řeknu to hezky. A můžu vám říct, že většina žen ve mnou na koučinku, že bych těch košlinkala stovky. Nejmladší 17, nejstarší 63, to jsem teďka se měl jako 100, protože 60 něco nedávání. A já měl to celou kvůli prohůzky ráno, jo. A se mnou chtěla pošlit sexuální, no a to je terno, kde tohle přišla pornohvězda, a teď dělejte koučíte. To je prostě totální nechodek, nevíte, kam si máte říct, chodíme, že teď dělejte, a jsem říct, říkám, kdo nemá to problém, to neříkejte, a teď mám teď si vlády se říká, kdyby ten uměla, kde všude pardon, vaší otázce. Čili máte hlavně záky. Jo? Čili sexuální barometr musí být na 7,5, ideálně než to na 9, protože má, když nebude na 9, tak se vás bude čekat porno, že jo, budete se ukárat někde, budete pokukovat po některých nějakých jiných, že jo, to je normální prostě, ale víte, co se ukazuje, že první nevěra. Vzniká tehdy, pokud sexuální barometr klesne pod 7,5 a 6 měsíců a 6 měsíců s tím dvojicem vůbec nic nedělá. Ty hrůzy, co jsem slyšel. Ještě holka o nevěru, nevěru, prostě ten chlap byl 7 let, tam šukal se na vlastně a ona to nevěděla. Tak přijde, aby to dopadl, ten žert takovou neskázu. Máme teď za 200 milionů korun, má to a má to a věc, jenka nechtěl, že? Ale to jsou ty vody už jde. Já bych se tady zeptat, jak poznám, jestli si to třeba nenamluvám, že to třeba na těch 7,5 je. No takže si připustíte, že si to mohlo. Prostě váš mozek
vám vždycky říká pravdu. Speciálně, když jste křesní, jak jste křesní. Já, nevěději, vemte si jednu větu. To, co vám mohla říká, všechny tak, jak vám to říká, je pravda. Smyšte se s tím. Děkuji. Kdo jiný to má vědět? Chalas, já? Mám vědět? Ne, vy to víte. Jenom se nebojte, prosím vám, to z vás cítím. Nebojte se si připustit, že to, co cítíte, tak skutečně je. A že on to tak opravdu je. Tak. Moje otázka je složitá. Já bych se jenom chtěla zeptat na to, jestli jste takovýho člověka by i sám našel. Pěkně. No, když jste znala moji historii, tak už jsem tady dávku nastínil, že první vztah ve směs byl totální zástek, protože byl to doma mít tak nula. Takže po 17 letech ten odnávil, že už to nejsem schopný dát táhnout. A odešel jsem pryč. Jsem dva roky sám, co jsem se objednal, v tom městě jsem objevil další člověk, ale to jsem tenkrát ještě o prodávání mozku vůbec nevěděl. A objevila se mi vlastně další část, to tam je těch 70% porodnost, že jsem objevila další část mojí mámy, o tom jsem věděl, že to tak pravděpodobně dělo, ale nebyl jsem o potenci podvěru. Čili hodně šlo ven zla, vojsmyslnosti, jedovatosti a to, že jsem vlastně nechtěnej krepen. Poslední letech jsem našla jiného, odešla pryč, jsem byl zase si rokovku sám. A třetí, nejsem děvkař teda, nevěrný, nejsem, držím prostě, co slíbím, to dodržím, ale nechci být bez stavu, takže prostě jsem zloupil do třetího stavu. A s touto holčinou vesměs můžu říct, že mi připadlo už jenom minimum vzorců, který jsem tam. To znamená, že je to milý člověk, chápavý, párka jsme na sebe narazili, museli jsme se ještě jako snažit ten vztah vyladit, ale to dívají sexuální barometr a stojí nám to za to, nám velice dobře fungovalo, tak jsme byli schopni překonat neskutečnou osvěč. Čili jednou já chodím a říkám, hele, ty principy jsou tak strašně jednoduchý, jenom nás je nikdy nikdo neučil. Mě to na škole nás učili, mě stačit kraveň, kolik se zase prvně zrazili, že jo, tam jsem si... Mně někdo řekl, ale co, prostě sexuální barometr, křivka, tyhle ty věci, ty emoce, tohle to, tady to, tady to. Jak jsem se vyvaroval takových, myslím, že to je. Ještě jedna vlastně věc. A co dělá to? Když se ale dneska jsi skoro. Vesměs ve všech kvadrantech jsem 9,2 a hejš. Jsem dřel, ne? 10 let. A my jsou tak jako ze dobrých otázky, ale vezmě s minimálně jednou lidí. A žijem se vysloveně vytočím, to se celé firmě, nebo partnerka, dneska naštěstí, ruská partnerka mi říká, tak to by úplně vytáčelo. Tak se vždycky řeknu, ale stojí ti to za to, tady tyhle ty nesmysly poslouchat. A vlastně cítím ale v sobě, že pořád nám to stojí za to, takže prostě se na tom dělá, ale fakt, že 9,2. Ale nebylo, jak říkám, nebylo to moc. Tak, ano, si. Takže když to nevkvěří, tak je dobře. Chci se nahlasit, protože vám někdo se nesmíme podat. A dokud mám, tak bych to řekl partner, to mě vždycky tak nedělo, protože mám ten kompon. Takže ten moment, když jsem, že vám to bylo šlo jinou. Já jsem s ním nebyl do mě po 7 a půl. Prostě jsem s ním nikdo po 7 a půl nebyl zvucí. Ale říkali, že tam bylo pár aspektů, na které jsou co proto. Jasně, ale to vás to cítíte, že v tom stavu jste, a ten druhý vás prostě jednou větou z každý celý večer, to asi máme všichni za sebou, že řekne jedno slovo, jako se vám zhroutí svět, jo, takže to jsou na první střety tam, ale pořád vás drží ty pilíře vztahu. A pilíře vztahu je, stojíme si za to a sexuálně oba vpřed. A dva pilíře vztahu, na který všechny stojí. Moc děkujeme. Ahoj.